Adela Rybová, German Throwdown 22, workout 22.3 and 4. Elite Woman. Marbel. Točím asi až potom, nebo předtím. Tady to není napsaný. Sorry, počkej. 2,5, 10 a 15, a to poslední. A takže, co teďka? Jo, teďka už jedeš. No a ne, počkej, ještě nejedu, ještě tam musím... Hele, press to active timer. Ne, ještě na to ne. Já vím, že ne, já jsem, jen jsem nejistý, Jonko. Želka. Ani. Hrazda. Áďa. Zase zpátky? Tak. Prdelka znova. Tady. Počkej, já to postavím sem. Hej, možná by to bylo super, kdybys jako nechodila úplně do hajzlu s tou očinkou, jak jsi to dělala při rozcvičce. No, jako nechodila. Já s tím nebudu. Už můžeš se zavnout písničky a tak jako Minecraft, že tam mě to zrušilo. Jo, on tě zruší, no. Hej, tak jo. Au. Že už tam úplně tady nikdy je? Jo. Tak. Je to úplně na křivo, ty vole. To už dej prosím, mě to jedno, jestli budu dělat třeba takhle. Mě to docela sralo, ale dobře. Já to zkusím aspoň takhle na to. Tak, můžu zapnout? Je to asi budu pozdět, protože to nešlo máš. Pojď. Fixni ty lopatky a pomalinku. Máš mi sekundu.
super, rádi, super. Dvanáct, jo, dvanáct. Super. Ještě máš 4 minuty. Ještě máš 5-3 minutky. Nádhera, to je ono.
8:30, minuta a půl do konce. Super work. Pojď, zvedni se pomalu, přesuň, pojď. Super. Pojď, pojď, pojď. Jsi tam udělal 8? Nemám. Nemám. Spočni, spočni, já to udělám. Stačí pak natočit ty kotouče, no. Stačí ten finální pokus. 3 minuty ti zbývají ještě, Adam, jo? Máš 2,5 minuty do konce. Pojď se to zvednout. Ať tam můžeš něco naložit ještě. Pojď, hezky vysoký výtah. Pevný střed. 2 minuty. Dobrý, v pohodě. Máš minutu a tři čtvrtě, jo? První pokus po tom střímu. Vyšťavená to normálně. Teďka to bude lepší. Minuta 30 do konce. Máš ještě. 30.
zprávu, jdu už. A pojď! 20. Pojď na to. Pojď! Dva, jedna, stop a natočit kotouče. Natočit kotouče. No jenom nebo tak tyhle asi taky můžeme, no. 15 kilos, 10 kilos. To není pojď nic. Svojí ukazovali, jo, půl. Ukazovali. Five kilos, 10 kilos. Ten kilos. Ten kilos. 5 kilos. And then here as well. 15 and a half. Tak jo. Press to stop recording. Tak jsem na to uložil. Děkuju. Teďka jsem tady dal to press to stop record.